Leonardo da Vinci, jeden z největších géniů období renesance. Vynálezce a vědec, který v mnohém předběhl svou dobu. A přece ho dnes, po 500 letech, nejvíce známe díky jednomu obrazu a jednomu záhadnému úsměvu, který tam zachytil. Na epizodu Životů slavných o Leonardovi da Vinci a jeho Moně Líze se můžete podívat na platformě Hero Hero.